Honzo, Slavia byla v základní skupině Ligy mistrů relativně blízko, nakonec to nevyšlo. Snažíte to jako kapitán o to hůř? Tak je to hrůza, co se stalo. A nevím, co mám všechno říkat, protože to, co s námi dneska provedli, tak to je neskutečný. Pochopili jsme to všichni moc dobře, že se hraje o velký peníze a tohle to jsem vůbec nečekal, že se vůbec do takového stavu může stát, takže pro mě je to hrůza. Velká křivda? Tak všichni to viděli, takže za mě jednoznačný a za takového stavu si dovolí tohleto, tak to klobouček. Nicméně hrálo se na 180 minut, mohli jste o svém postupu rozhodnout jinak, dát třeba i víc gólů, dali jste pouze jeden v tom dvojzápase. Tak byl tohle to jeden z těch největších problémů Slavie do utkání s Midtjyllandem? Tak bylo to na obě dvě strany, vlastně hrálo se o hodně, o Ligu mistrů, každý byl nervózní, dali jsme prvního góla, měli jsme všechno ve svých rukách, pak jsme udělali chybu, dostali jsme góla, ale pořád jsme postupovali, takže potom smolná penalta, Koli to krásně chytil, koukali jsme na ty záběry, stál v pořádku, nevím, jak to potom vzniklo. VAR viděl, že se prejhnul dopředu, nevím, co k tomu mám říct. Evidentně to ve vás hodně, zkusme se od toho nějak odprostit, vím, že to je těžké, přesto ten dvojzápas s Midtjyllandem byl náročnější než dvojutkání s Kluží. Tak je to úplně jiný zápas, prostě Midtjylland měl větší kvalitu a lepší defenzivu dozadu a s tím jsme dneska hráli výborně, líbilo se nám to všem a jasně jsme byli nervózní, ale pořád jsme vedli, i ta remíza pro nás hrála a pak se stalo tohleto a už to nechci komentovat, prostě je to špatný, jsme zklamaný a všichni věděli, co se stalo. Dá se teď vůbec těšit na základní skupinu Evropské ligy, do které teď se kvalifikovali? Jo, tak aspoň, že máme tu Evropu, no, ale my jsme chtěli prostě Ligu mistrů a všichni jsme zklamaný.